Čau lidi, zdraví vás Tomík.cz a vítám vás u dalšího dílu z mojí FTB Unleash série. Mám tady na hlavě nějaký klobouček, myslím, že je to jeden z těch prvních, co jsem získal. Takže to je jenom takový pohled a hned se podíváme na to, co jsem tady tak nějak trošku upravil za kamerou. Jedná se teda hlavně o ten styl. Přemístil jsem ho tady blíž k tomu tanku, kde se ukládá etanol, a zrušil jsem tady ty dva biogas enginy a přivádím tady energii tímhletím konduitem přímo od těch steam engineů. To je první taková změna, nebo první taková spíš menší věc, kterou jsem udělal. A co tak sleduju tady tu nádrž, tak průběžně se trošku plní, takže ten přívod toho paliva z té farmy na sugarcany a z té stromové farmy by měl stačit. Tady tank na biomass se docela vyprázdnil, protože nestíhá se to doplňovat tak rychle, jak rychle to zpracovává ten styl a vyrábí z toho etanol. Takže to by byla jedna taková napůl dobrá zpráva. Ale jelikož jsem chtěl ten zdroj té biomasy ještě trošku pojistit, tak jsem si tady postavil takovou menší sugarcaneovou farmičku. Sugarcaneovou, kaktusovou. Stavil jsem to skoro celý víkend. A jenom to, než jsem našel ty kaktusy, mi trvalo no, určitě něco přes hodinu. Protože tím, jak jsou tady ty biomes openy, tak je jo velký problém najít nějakou obyčejnou poušť. Takže opravdu jsem ji našel nějakých 3000 bloků, možná od mojeho domku. Potom, jestli zase někdy budu dávat mapu ke stažení, tak určitě to poznáte, že už nebude mít 40 mega, ale bude o dost větší. A jelikož se mi nechtělo čekat, než by mi to vykopala želovička, tak jsem si vyrobil zařízení, které se jmenuje Filler, a to umí jednak stavět a jednak umí vykopávat. Záleží na tom, jak ho nastavíte. Většinou vytyčíte, nebo ne většinou, vytyčíte oblast landmarkama, tak jako vytyčujete třeba pro kvory. Potom tady připlácnete ten filler a když chcete, aby vám tu oblast úplně vykopal do čista, tak tady dáte takovýhle vzor ze skla a on vám tu oblast vykope. A potom, když jsem to... nebylo potřeba to vykopávat až tak moc, protože jsem to tady měl vyhloubené už od té želovičky, jenom jsem trošku zvednul ten strop a potom jsem pomocí něho stavěl tyhle ty jako kdyby podlaží. Vždycky jsem postavil celé to patro a pak jsem to prokopal krumpáčem. Původně jsem měl ty kaktusy vysoké do výšky 2 a odlamovali se mi o tady ten horní blok, ale přišlo mi, že tam byly nějaké docela velké ztráty tím, jak ty kaktusy, když se odlomí, tak letí do náhodné strany a když náhodou spadne na ten kaktus, který je někde okolo, tak se zničí a nemám z něho nic. A přijde mi, že když je ta velikost nižší, takže tam není až tak velká šance, že by se zničilo nějaký okolní kaktus. I když děje se to taky, ale přijde mi, že o trochu méně.
A o osvětlení se mi stará 9 vratlamp. Nevím, jestli tam jsou úplně dobře vidět nahoře. A dokážou mi takhle pěkně osvětlit komplet tuhletu pěstírnu na kaktusy. Takže to bude další takový záložní zdroj a té bioenergie, biopaliva. A budu muset teda vyrobit ještě další fermentr, do kterého to budu cpát. Já smrknu, kolik se mi tady těch kaktusů zatím nazbíralo. Není to sice tak efektivní, jak jsem čekal, ale je to fakt zdroj, o který se člověk nemusí už vůbec nějak starat. A běží to naprosto samo, nepotřebuje nic doplňovat. Takže je to úplně ideální. Tak jak jsem nechápal vždycky na vanile, proč si lidi staví kaktusové farmy, když ve vanile ty kaktusy jsou fakt k ničemu, maximálně na to, aby mohli lidi frajeřit, že mají hodně itemů. Tak tady konečně ty kaktusy mají nějaké reálné využití a ta kaktusová farma má tady smysl. Takže to jsem se chtěl jenom takhle pochlubit. A v dnešním díle, co si uděláme v dnešním díle? V dnešním díle bych chtěl buď to zapojit ten druhý fermentr, anebo spíš si uděláme asi Energy Tesseract a trošku přeorganizujeme ty věci, které tady mám. Nebo spíš těch Energy Tesseractů bych chtěl udělat víc. 2 minimálně, 1 přijde sem. To je jasný. Druhý přijde dolů místo těch. Moment, si to trošku stlumím tu hudbu, protože přijde mi, že je dost nahlas. Druhý přijde dolů místo těch biogas engineů, nebo on je tam asi jenom jeden. A jeden si nechám na cestování, abych mohl... Sakryš, tady ta hudba mě ruší, fakt omlouvám se, ale musím to přeskočit. Takhle, ten poslední tesseract udělám na cestování a bude ke kvory. Takže někam si dám kvory a pomocí toho tesseractu budu tu kvory napájet tady těmahle enginama ode mě. No a abych nekecal, tak se pustíme do craftingu. Já jsem tady koukal, jak je moc nebo není náročný. Když jsem vyráběl ještě ty liquid... Sakra, jak se to jmenuje, likvidakty, kondujty, tak jsem potřeboval hardened glass, takže ten mi zbyl. Ještě budou potřeba 4 diamantíky. Ty si taky vyrobím. Tak. A teďka tam byl potřeba tin. A tin bych měl mít snad tady. Tin. Sakryš, ty si děláš srandu, že tin není. Ferrous, silver. Tady je tin, super. No, a tady je tin taky. Akorát tím, jak je z téhleté smeltírny, tak mě tam mate ta barva, že má trošku jinačí odstín. Tak. A to by mohlo být všechno, takže si tady načrtnem recept. A udělám je. Já je udělám jenom 3, i když mám momentálně materiál na 4. Tak budu šetřit hardened glass. Tak a co teďka dál? Teďka si budu potřebovat rozpustit enderperly. A
A jelikož enderperly asi žádné mít nebudu, rád bych kecal. A jo, jsou tu dvě, ale ty na to asi stačit nebudou. Protože je tam potřeba 1000 milibakitů. A nevím, kolik mi vygeneruje jedna. Jo, každopádně tady mi došla už energie. Takže si vezmu ten nabitý energy cell. Sakry, že jsem si mohl vytáhnout ještě i ten druhý, co mám dole u toho filleru, a nechat si ho nabít. Tak. No jasný, plný inventář. Tohle nepotřebuju. Tak a dám si ho tady ven k těm mašinám. Jenom doufám, že se bude umět napojit na ty sakryš, na ty conductive pipy. Co třeba jsem vypadá to, že nic do těch mašin netyče. Tak možná bude potřeba k té dřevěné pipě. Šup. Jo, už to teče, super. Tak a říkal jsem ty enderperly. Ještě se podívám, jestli mi tady... Jo, tady mi zůstalo 1000 milibakitů redstoneu, ale nechce se mi to nějak vylívat ani nic jiného, takže to zruším, vyprázdním. Prknu, jestli... Jasně nemám, takže vstup nastavím tady na tuhle tu stranu. A výstup víceméně nastavovat nepotřebuju. Tak a uvidíme, kolik dostaneme z jedné enderperly. 250, takže 4 enderperly budou potřeba na jeden energy tesseract. Fajn. A jelikož mám jenom dvě, tak ty další si vyrobím pomocí minium stoneu ze železa, tuším. A jo. Ale podívám se ještě, kde mám, kam jsem dal minium stone. No, jinak každopádně potom ještě budu dělat určitě nějaké úpravy za kamerou trošku a to bude asi nějaké, nebo bude to spíš dodělání toho třetího fermentru pro ty kaktusy. A jelikož fermentru už určitě musíte mít plné zuby, tak to udělám za kamerou. Tady je minimum s tou. Sakryš. A teď ještě iron. Já se podívám do tašky a nahážu si tam ty nepotřebné věci, které teď potřebovat nebudem. Jídlo. To bych se mohl najíst. Tak. A teď najdem iron. A vyrobíme si ty zbývající enderperly. Doufám, že to ještě pořád pomocí toho minium stoneu jde. Super. Tak a kolik jich bude potřeba? Dvě mám. Takže tohle je na jeden tesseract a ještě na dva. Klasicky jeden chybí. Takže ještě vezmem železo. Tak. A doděláme poslední perlu.
dáme roztopit tyhle ty enderperly. Tak, tady už je máme. A dáme tady tyhle ty framey, které pěkně naplníme tím roztopenýma perlama. A pak tam bude ještě potřeba něco dodělat, že jo. Ale to už vypadá, že by neměl být problém pak rychle nabouchat. Tak, šup, šup, dělej. Říkal jsem si vždycky, nebo pořád, odkud je mi známá nebo povědomá tady ta hudba. A pak mi došlo, že je to hudba, která byla použitá i v Kerbal Space programu. Takže tam použili tuhle ty royalty free skladbu. Asi neměli zrovna žádné hudební skladatele nebo autory hudby a tak si půjčili tuhletu. Tak, a teď budeme potřebovat elektrum, toho elektra bude potřeba víc. Takže si rozděláme ještě tyhle ty bloky. Pak tam byl silver a led. Silveru rozděláme taky dva bloky a led. To by mohlo stačit. Tak. A určitě ještě redstone, ten bych měl mít. No super, jeden kousek v tašce, ten mě moc nevytrhne. Zatím ještě nahážu, aha, nenahážu, přebytečné věci, nevadí. A najdem redstony. Tak. Ještě rozděláme a pustíme se do výroby. Raz, dva, tři. Tak, zpátky. Koukám, že se stmívá, takže se vyspíme. Jinak jak jsem hledal ty kaktusy, tak jsem našel ještě nějaké další zajímavé věci, jako nějaké naleziště ropy. Některé ani nejdou vidět tady odsaď. A jednu NPC vesničku, která je celkem kousek, takže s tou pak můžu obchodovat. Tak. Teď to děláme. Aha, oni nejdou stakovat pro jistotu. Tak vyhodíme saplingy. A mrknem na to, jak je zapojit. No, takhle je to docela na prd, když tady teď nemám, já se pro něho vrátím. Pro ten Redstone Energy Cell a vyliju kyblík, ať si ho můžu nastakovat k těm ostatním a nezabírá mi tady místo. Tak, tady vytáhnem ten Redstone Energy Cell. Super je, že když si ho nabijete, tak ho můžete takhle rozebrat a přenést si v něm tu energii někam jinam. To je fakt jeho úplně super úžasná vlastnost. Tak. Teď ho teda bouchnem zpátky. A ten Tesseract, ten bych hodil. Aha, jasný. Ten budu muset hodit asi spíš na druhou stranu. Aby se mi to nějak nebylo. Tady s těma konduitama. No každopádně to asi budu muset taky ještě trošku přeorganizovat. Nevadí, prozatím bouchnu jeden konduit.
Pořád přemýšlím, jak to udělat. Sakra, zase nemám konduity u sebe. Ale už jsem vymyslel, jak to asi udělám. Protože mám takový pocit, že když ten tesseract nepostavíte, nebo postavíte přímo vedle toho redstone energy cellu. Sakra, zas bordel v tom inventáři. Jak jsem pochodoval, tak hromady semínek a hromady bordelu jsem našel. Jediné, co mě mrzí, že jsem ještě nenašel portál Ganu, to by se mi docela šiklo. Minimálně k tomu chození nahoru a dolů. Ale třeba ji časem taky najdeme. Já bych chtěl vlastně zkusit, jestli ten tesseract se mi bude nabíjet. To je brďo. Tady jsou asi ještě nějaké frekvence od těch jiných hráčů, co hráli na tom serveru. Nevadí. To pak zkusím někde nějak vymazat. Každopádně si tady založím nějakou svoji vlastní. Takže Tomík. A dám tomu frekvenci 1337, nejde, škoda, jsem chtěl udělat radost Smoukovi, tak dáme třeba 21. A tady se mi to zase přepsalo, Tomík plus uložit, výborně. A teď by mě jenom zajímalo, jestli tam ta energie teče, i když je to jenom takhle vedle toho redstone energy cellu, a to vlastně můžeme ověřit hned tady nahoře. Tím, když bouchnu ten energy tesseract tady, nastavím frekvenci Tomík. Jo, tak funguje to. Paráda, tak tam nemusím vymýšlet žádné skopičiny s konduitama. Tak, a hned ten jeden zaneseme dolů. Tohle to dám pryč. Tady to zase provizorně zastavím. A každopádně určitě budu vymýšlet trošku důmyslnější systém s těma redstone energy cellama a zapojím jich víc do série, aby se mi dokázalo uchovat více energie. Tak, a jeden tesseract bouchnem teda tady dolů. Ještě jsem přemýšlel, že bych plodiny tahal nějakou pipou nahoru a přesunul si tam všechny ty fermentry. Ale přemýšlel jsem nad tím, že bych to udělal pomocí, jo, dobře, je to natočené, pomocí teleport pipe, ale koukal jsem, že ty tady nejsou, protože to nejsou úplně ty základní pipy z Buildcraftu. Takže budu to muset pořešit asi tím, že přidám ten třetí fermenter tady. Ani by to možná nemusel být až takový problém. No, možná to trošku pospřiházím, abych měl trošku blíž u sebe tamtu trubku, na kterou to budu napojovat. A neměl by to být až takový problém. Tak. A mám třetí tesseract, se kterým potom budu moct běhat z kvory a různě si ji umisťovat, kam budu potřebovat. Což je super. A ještě jedna věc, kterou bych chtěl udělat co nejdřív,
tak je generátor, do kterého budu cpát přebytečné dřevo. Protože to, co mi tady zůstávají ty nadbytky, tak vždycky hážu tady do toho jezera. A nechci se o to starat a chci z toho mít nějaký zisk. Takže udělám generátor a budu získávat nějakou industriál kraftovou energii. No. A pro dnešní díl by to bylo všechno. Myslím, že je to díl číslo 20, takže bych mohl dát, je to takové kulaté číslo, takže bych mohl dát mapu ke stažení. Takže ji zabalím a dám do popisku odkaz, takže si ji budete moct stáhnout. A doufám teda, že se vám dnešní díl líbil. Pokud jo, tak určitě nezapomeňte dát like a já se budu těšit, co to povídám, a já se na vás budu těšit u některého z mých dalších videí. Mějte se fajn, čau.